Mikaela Šifrinová. V letošní sezóně už vyhrála 6 obřích slalomů 78-79 a pochopitelně odrvat letos. Zároveň útočí na 5. vítěz 2014. Místa Šifrinové prostě v posledních závodech působí neuvěřitelně, ale tady je silná. Myslím, že bez problémů. Mikaela Šifrinová dojíždí do cíle posledního závodu sezóny. Protože ani já jsem nevěřil, že to všechno dokáže Mikaela nechat na kopci, no.